Dřepy s přešvihem, jste doma, pomožte si židlí, ať tam máte hezky měřítko, ať tam máte nastavenou výšku a můžeme, jdeme dolů, jdeme, hop, dolů, švihnu, níž, švihnu, hop, pojďme, pojďme sami, hop, pojďme, zrychli, to je ono, pojď, švihej, švihni, dynamicky pěkně, napel tam tu nohu, krýsi hlavu, ano, dobře, švihni, hop, švihni, hop, švihni, pěkně, sami, sami, pojďte, hop, hop, ruce si kryjou hlavu, tak to je ono, pojďme, pojďme. 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, sami. A stříháme, jdeme od sebe k sobě. Tak, větší rozptyl, tak. To je ono, pojďte, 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 dejchejte u toho, dejchejte. Tak, jsme připravili, jdeme dolů, hop, výkop, dolů, výkop, dolů, výkop, dolů, výkop, jdeš rovný záda, dívám se před sebe, kopu nad pas, kopu, nad pas, pum. Dobře, stačí, děkuju. A jdeme kolenama, jdeme hop, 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 hop. Drž pány vysoko, vysoko pány, nespouštěj, nespouštěj. Výborně, hop, hop, a zrychlíme, hop, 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 hop. Dolu, hop, dolu, nahoru, ruka, dolu, výborně, pojď, ruka, super, dolu, ruka, super, dolu, hop, a naposled, ruka nahoru, děkuju. Prsa na zem, musej, prsa na zem, výskok, výskok, prsa na zem. Jirko, prsa na zem, musíš plácnout na zem. Prsa se dotknou země. První cvik plank, 20 vteřin planku. Základní pozice, nastavíme si lokty pod ramena, dlaně směřují do podložky, jdeme pomalinku nahoru, srovnám si zadek na úroveň ramenou, ramena tlačím dozadu a držím 20 vteřin. Cvik číslo 3, to samý na druhou stranu, loket pod rameno, srovnám se hezky, zadek nahoru a držíme. Druhý cvik, plank na boku, dám si zase loket pod rameno, srovnám se do jedné linie, zvednu bok, srovnám se a držím. Hlava se dívá dopředu a zase. Tak, poslední čtvrtý cvik, chůze po čtyřech, dlaně si dám pod ramena, koleno si dám pod kyčle, nadzvednu a jdu pomalinku. Rovný záda držím, ramena ani páne se mi nevnímí. A jdeme pomalinku dopředu, pomalinku dozadu.